Čus, já se tady zdravím u nového videjka. Dneska to je už tak nebojím se říct, tak po 2 týdnech video, kde mluvím. Já vám tady v tomhle videu vše odůvodním a probereme si tento měsíc. Jak jsem se koukal, tak tady to už je 31. video, což znamená, že už to je měsíc natáčení videí. A já vám tady řeknu takový můj plán na dnešek. Bude to, řekl bych, delší video. Bude se tady skládat z takového improvizovaného tréninku a potom si popovídáme. Takže můj plán na trénink je takový, že dneska zkusím muscle up. Naposledy jsem ho dal tak před ne-li rokem, možná díl, já už ani nevím. A dám si tady normálně schyby a přítahy, ať mám tady nějak aspoň trošku si zacvičím to bicák a záda. Potom tady zkusím něco na nohy, asi bych zkusil dřepy na jiný noze, to je za mě hodně použitelný cvik, je na stabilitu a core. A je to celkem těžký cvik. A přemýšlím, jestli ještě něco, jo, ještě mi napadá jeden bonus, to se těšte, co to bude. A vrhneme se pak už jenom na povídání a shrnutí toho, co se událo za ty 2 týdny. Ne-li víc, nevím přesně. Takže se vrhneme na trénink, jdeme na to. Pozdrav, no pozdrav, ňo, ty burštíku, ňo. A jo, tady máme provizorní hrazdu, tak to budu dělat na tom, je zrazlá, takže budu mi špinavý ruce, ale to je no, to se umí. To vrhneme, já se to nějak asi protáhnu a pak to nějak zkusím střelit. Je to hodně o technice, jak se to jmenuje, muscle up je hodně o technice. Je to jenom o tom, jak se člověk dokáže prostě dynamicky hodit. Že třeba buď mi to vyjde, nebo to nevyjde. Já tomu dám pár pokusů. A potom třeba ještě tak příště. A mohl bych si dát nějaký takový plán, že se vezmu tady jenom si trošku přítahy, schyby. Hop. Tak. Třeba tak 2 přítahy a budu jakž tak protažený. Tak to je strašně nepříjemný. Dobrý. Takže teď to bude jako zajímavý. No. Já to zkusím. Když na to koukám, tak na druhé straně to je výš, ale to je jedno. A tady zase nebudu moc použít tak dobře to rozhoupnutí se. V tom případě se posunám tam dál. Tam mám větší prostor. Jdem na to. Že jsme tady na druhé straně, tady to je výš, že si to budu moc líp rozhoupat. Ale trošku se toho bojím. Já to zkoušku nic nedám. Ty vole. Nevím, kolik už mám kilo, řekl bych tak 81, 80 něco kilo. Naposledy jsem se vážil tak před týdnem a půl, jsem měl 80, tak je možný, že budu mít už 81, možná 2 i. Se dozvíme. Nevím kdy. Já se moc nevážím, tady nějak to neřeším. Takže tohle musím zkusit, já se na to potřebuji nějak naučit. Ty vole, to je těžký dělat ten první krok. Píči, kurva.
Kurva, ty vole. Takový kousek. Já nevím, jak se mám přetočit. To by mi, to je celý, co by mi stačilo, by se stačilo jenom... No co je... Mně by se stačilo jenom přetočit. Potom bych to dal. Jenom nevím, jak se mám přetočit, abych se já si jako... Mně je jasný, že já se potřebuji víc jak půlku své váhy přenést na ten vršek, abych se pak dokázal přetočit. Lehce se to řekne, že se to udělá. No to, že to vůbec netrénuju nic, prostě já vím, že kdybych to fakt uměl dělat, tak to udělám hned. Je to jako úplně jasný. Ale teď to je o to větší zábava, když to absolutně neumím, takže jenom zkouším. Já bych vám to mohl dát i takhle, abyste mě viděli zepředu. Se mi bude svítit slunce do očí, ale to tak nevadí. Já vím, co musím udělat, asi. Mám nějakou představu, ale pak to udělat v realitě je těžký, no. Já to zkusím znova. A já to trošku vyčerpávající, nebudu lhát. Piči vás. Ne, tam neskákej. Hom. Boj mě to na předloktí, jak to držu, ale bolest je jen dočasná. Na to nezapomeňte. Já tam vidím to, že já tam jdu hodně surovou jako silu na to. A pak je výsledku těžký se už z toho přetočit. Já je potřeba jako vychytat to, že se jakože rozhoupu, pak se, já vám to ukážu z boku, že se budu houpat a pak jak se rozhoupnu, tak vylítnu, ho vystřelím jako silou a dostanu tu tyč sem do úrovně pasu a pak už to dám jako, já to vím, ale udělat to je fakt těžký. To je nejlepší, že já na to sílu mám, jenom nevím, jak to udělat, takže o to větší zábava. Dám tomu ještě tak 3 pokusy, těch 5 bude akorát. A cítím trošku ruku, že mě bolí, pravá. Nevím proč, nevím, jako bych se nějak ty natáhl. To nevadí. Já mám tušení, co musím udělat. Něco hodně s nohama, jako si pomoct. Ale nevím absolutně, jak to udělat. Jenom mám nějaký jakoby analytický představ, jak to dělat, ale v realitě to pak udělat je těžký. No. Jdem na to. Ty pičo! Jo, kurva! Op. Jo. No, jak říkám, stačí použít nohy a už jsem nahoře. Když tady máte návod pro blbečky, jak to dělat. Škat. V tom případě už asi vím, jak to dělat. Teď se pak zkusím ještě jednou a potom se vrhnu už na normální trénink. A bylo to těžký. V tom případě vám to ukážu znova, jestli mi to už znova povede. Když mi to povede znova, tak je dost pravděpodobný, že už to uděláme i znova 10krát. A trošku, já si říkám, že tím, jak to mám také při zemi víc, tak já se zase nemůžu tak dobře rozhoupat, ale zase to nemám tak vysoko, takže
si tam trošku můžu pomoct s tím, že fakt jako v uvozovkách skočím. Takže to je výsledku asi tak stejně těžký. Teď zkusíme to po druhý. Já už asi vím, jak to dělat. Hodně použít nohy a jsem tam. Jdem na to. Ty vole, co dělám? Já jsem to udělal opačně, ne, počkej, to se nepočítá. Já už mě trošku bolí ruce, no, z toho tady protáčení se. Ty vole, tak to bylo čistý. To bylo skoro čistý. Dobrý, už jinak na to. Tak to znamená, že jsem se naučil muscle-up, který je během jednoho dne. A to bude vypadat dobře, jo. Aha, cihla. A teď se vrhneme na normální trénink a to tady budu dělat přítahy a schyby. A potom si dám tady něco na ty nohy. Jo, to je pistol squat, tak jdem na to. Přesunuli jsme se tady se zpátky. A viděl bych to tak, že si dám asi jednu sérii od každého cyklu. Až mám takový chill. Já vám pak vysvětlím proč, taková lehce všechno. Mám trošku spálený ruce z toho muscle-upu, to nevadí. Se mi to nebude tady umazovat. Takže si tu normálně dám teď schyby, pak přítahy a pak ten pistol squat. Nevím, kolik absolutně dám těch dřepů, že už jsem neskoušel na nějakou maximálku. A potom už budeme povídat a povídat. Jdem na to. Ty vole. 6. Za mě s krásnou technikou, že já jsem spokojený. Dám si chvíli pauzu a půjdeme na přítahy. Letím. Teď si tu dáme ty přítahy a uvidíte tady můj speciální cvik, který všem doporučuji. Mám tady paučím v obličeji a to nevadí. Já mám ten krásný cvik, který mi je strašně nepříjemný, ale za zkoušku nic nedám. Já přemýšlím jak široko. Asi takhle. Asi jo, jdem na to. Ty vole, mi to tu utrhne tricách, jak to cítím, ty vole. No tak to bude síla. Ne, moje kšoutovka. To stačí. Já se to nebudu nějak přepínat. Já si nějak odpočívám. A teď vám tady ukážu speciální cvik. Musíte tomu dát chvíli času. Nejlepší, když použijete takhle hračku. A vidíte, jak hned přijde. To je vaše série tedy. No asi proto půjde. A já vám tady ukážu takový krásný cvik. No dej. Teď já si tě takhle vezmu. Jdeme bicák. No takhle máte ty sérii. A vezmeme se na ty dřepy. Bude to tu těžký, protože to není ani rovný terén. O to větší to bude zábava. To dám zkusit.
Já vím, že dám jeden v pohodě úplně. Záleží, jak se trefím z pohledu stability a podobně. Takže o to se budu na to muset víc soustředit. Jdu na to. Šeme kyčo. Tak 6. Co je? Čuj? Ne. Teď půjdeme pravou. To už jsem řízený. Ale teď je poslední série, poslední cvik. O tom už budeme povídat. To mě zabije. Ne, ty ne. Ještě. 6. No, mám dobrý. Jo. Teď si se budu sednout. Budeme se už jenom povídat. Jdem na to. Teď už jenom počinková část videa. Řeknu vám, tenhle trénink byl takový jak odpočinek, ale říkám, jsem zadýchaný, jsem mi tady sedřený, to je z těch maslapů, ale to je jedno, jak to zítra už nebude bolet. Tady teď je venku, nevím, určitě 20 stupňů, takže já se tu i částečně opaluju. Přijímám tady vitamin D, což je hodně důležitý. A teď vám budu tady povídat různě o tom, jak proč jsem teď nenamlouval ty videa, nebo prostě nemluvil ve videu, či nějaký tady moje plány těch tréninků a podobně. Když se na to vrhnem, proč jsem nenamlouval videa? Já jsem si tak vzal, že šel jsem do nového fitka a různě jsem objevoval ty stroje a podobně. Tak jsem si říkal, já když budu jako používat ten mikrofon při těch trénincích, tak si ty tréninky tak ani neužiju, protože já se pak musím pořád soustředit na to, jak si nastavu kameru, jestli mám zapojit mikrofon, jaký to blbosti, a nakonec bych si ani neužil ten trénink. Jsem si nejdřív říkal, že si všechno tak potřebné otestuju a potom začnu nějak pořádně už zase znova namlouvat ty videa, nebo povídat v nich a podobně dělat nějaký tutoriály a takovýhle pro nováčky třeba. A já bych to viděl právě až třeba teď od pondělka, že bych začal, protože už bych řekl, že už to mám tak hlavně všechno testovaný a už mi to tak není blbý, když tam už chodím nějakých ty 2 týdny. Takže se máte na to těšit v pondělí, to už bude první videjko, kde budu se mluvit a možná bych udělal nějaký tutoriál na nějaký cvik, by mě bavilo. A to bude asi ohledně tady toho vše, že teď se vrhneme na tady moje tréninky lomeno plány. To jak jste viděli v mých tady krásných videích, tak už jsem jezdil naposledy teď na dřep 180 a na deadlift taky. Tedy, jak vidíte, když už si vezmete ten měsíc toho progresu těch videí, tak za ten měsíc jsem se ze 100, co jsem jezdil na dřep i deadlift,
to jsem se dostal na 180 a je to pro mě jako nic. Já jsem na sebe tak strašně pyšnej, že jsem ani jednou prostě si neřekl, naložím tam 200. Neudělal jsem to, držel jsem se svého plánu, byl jsem konzistentní v tomhle a dodržoval jsem si disciplínu v tomhle a vyplatilo se to. Jenom stačilo být trpělivý a vydržet to. Já jsem na sebe za tohle pyšnej a teď vám tak řeknu, síla za tu dobu, co jsem začal chodit do toho nového fitka, se mi síla se nějak nezlepšila, nebo mně se to blbě měří, protože já jsem každý trénink jezdil jiný cviky. Ty vole, to byla moucha. Jediný, jako čeho jsem si tak jako automaticky všiml, já jsem zkusil poprvé v životě, jsem zkusil na tlaky, na šikmý lavice, já jsem zkusil 50, to jsem v životě neměl v rukou. A dal jsem je 3krát, což mi udělalo strašnou radost, protože pro mě to je jako vždycky byla taková váha, že třeba jednou to budu zvedat. A teď najednou jsem to zvedal už. A to jsem si říkal, že bych to chtěl zvedat do konce roku. Jasně, dal jsem 3 opakování, ale to znamená, že už jako i tak mám sílu na to, abych to byl schopný nějak zvedat. A už se v tom nějak zlepšovat. Jediný problém je to, že v tom fitku je skok činek po 5 kilech od 40, myslím. Takže já jedině budu jezdit 45 na hodně opakování, nebo tady 50 na pár. A já radši budu dělat asi ty 50 na pár, protože to bude mít víc silově zaměřený. A jinak, jediný, čeho jsem se tak jako viditelně dost zlepšil, bylo tam bench, protože jsem se zaprvé i naučil pracovat s tou, jo, dobrý, mikrofon funguje. Naučil jsem se pracovat s tou osou a už jsem dal i 115 na 5 opakování po 4 sériích. To je jako fakt skvělý. Já si ještě pamatuju, jak jsem začínal na tady 3 opakováních po 4 sériích a teď už jsem dal všechny na 5. Takže to znamená, že už já teď od příště budu jezdit 120. 120, chápete to? To už je prostě, mně se to strašně líbí. A hlavně se mi povedlo dát 132,5 na bench s pauzou. A viděl jsem tam i rezervu, že bych dal 135. Což je moje lifetime PR zatím. A já vidím, že když se tomu budu pořád věnovat takhle, nebudu dělat blbosti zbytečně, a budu tomu prostě dávat jenom čas, tak vím, že se dostanu na těch 140 mých vysněných. Jenom to dám, já to vím. Třeba by to mohlo být do konce června, do konce července. Mě to ve výsledku jedno. Hlavně, že mě to bude bavit. A jinak jsem si nějakého progresu tady nevšiml v cviku, protože jsem si zkoušel různě, to zcela chápete, že tam blbě se porovnávají třeba 2 stejný stroje, ale na jiných kladkách, to prostě nejde. A to bude asi všechno k tomuhle. A teď asi poslední věc, jo, že já si teď nastavil přemýšlím. Naposledy jsem šel ve středu cvičit, tomu jsem šel normálně na dřep těch 180, to bylo ještě v pohodě, ale byl jsem trošku unavený, bylo mě záda a zadek. Je to bylo takový trošku, jak to říct, vyčerpávající, ale lomeno, byl mi takový nepříjemný trošku, kvůli těm zádům hlavně a zadku. A ve čtvrtek jsem nešel, protože jsem se na to absolutně necítil, tak jsem si řekl, nebudu debil, a radši si odpočinu. A teď je sobota a rozhodl jsem se, já chtěl jít, já vám řeknu takový můj plán. Já jsem chtěl jít dneska nějak v 8:30 do fitka cvičit. Plán krásný. Jedu autem, zaparkuju, vystoupím a řeknu si, jestli náhodou nemají zavřeno, a napíšu si to, vyhledám si to a najednou zavřeno, otevírá v 10 a já. Si děláte prdel.
Tak jsem si řekl, že na to seru, jel jsem se zpátky domů a vymyslel jsem tohle. Za mě to byl takový v pohodě den, takový odpočinek. Hlavně jsem venku, já moc ven nechodím, takže pro mě tady to je životní událost. A viděl bych to tak, jo, už mám poslední informace. Můj plán od úzovka čtvrtka je to, že já si tady dám týden deload tréninku, protože už cítím, že mám celkem namožený tělo, protože já jsem tady jel v kuse, pořád jsem jel, já nevím jak dlouho, 2 měsíce, bez nějaký přestávky pauzy, což hlavně tím, že jsem naturál, tak je to dost namáhavý tady to udržet. Takže jsem si řekl, že by bylo nejlepší si dát zase brzdu, zase komenčí zase pauzu, načerpat energie a teď budu jezdit ještě pondělí a středu si dám lehký trénink, že prostě pojedu třeba kolem 50% váhy, co bych jel. Že to bude prostě v pohodě úplně jednoduchý trénink a bude to rychlý a nebude to namáhavý. Tam je hlavní to, že budete dělat pořád ten stejný pohyb, protože se třeba to tělo neodvykne. A pak ve čtvrtek pojedu už... Ne, ve čtvrtek ještě ne. Teda, jo vlastně jo. Tam už pojedu 190 na tah. A podle toho, jak jsem zvedal 180 minulé, tak 190 by mělo být ještě taky v pohodě. Myslím, že budu hodně zregenerovaný, takže to nebude nic. A pak už pojedeme asi normální tréninky a v sobotu příští bych jel 190 na dřep, 120 na bench a 200 na tah. Tady mě máte. Já jsem to dokázal a teď už jenom jít pořád kupředu. Já už si říkám, chybí mi tady pár týdnů a už budu vědět zase ty moje maximální váhy a já cítím osobně, že jsem silnější, než jsem kdy byl. Takže si myslím, že ten progres bude hodně znát a do konce roku toho bude hodně a na tohle nezapomeňte. Uvidíte tady můj každodenní progres v tréninku, uvidíte tady všechno a já se tady s vámi s tím loučím. Uvidíme se, přemýšlíme si zítra, já mám rest a já teď nevidím takový důvod to natáčet, protože se nemluvil. Pokud něco vymyslím, tak video natočím. Jednoduchý. Když ne, tak se uvidíme v pondělí u tréninku. Doufám, že jste si tady to video užili. Já jsem si tenhle den užil. Doufám, že i vy. Přeju vám tedy hezký den. A uvidíme se zase příště. Čus!